děláš? Jo, tak se... Co děláš? Já jsi srandu neze mě zase, nenatáčej to. No kam jdeš, pojď sem, pojď sem, co po tom mám, pojď sem, actione. Já musím být všude natočené. Já mám pro tebe takovou challenge, pojď sem, hele, tady si stoupni, stůj tady, stůj. Já potřebuju tohle stůj. Urvat, aby jsme mohli jít konečně. Počkej, stůj, no máš, máš nějakou ty vete, co to je za košily ty vole? Hustý co? Počkej, to je z toho seriálu jako. To je hustý co, no jasně. Jako, to je ten seriál, jako ten. Nejlepší, no jasně. Ten seriál. Aha. Hele, dobrý, hele, stůj, já ti něco řeknu, jo? No. Schválně, jestli to uděláš dobře, jo? Poslouchej. Stůj na místě a nehejbej se. To je další fenomén na TikToku. No. Tak poslouchej. Natočíme to jako první, jo? Hele, poslouchej, hele. Počkej mě tak, aby si měl pořád jednu nohu na zemi. Jednu nohu na zemi? Jo. Počkej, ale ty se to odlepil od země. Aha. Musíš se furt, musíš mít furt jednu nohu na zemi. Jdi zpátka, jdi zpátka, zpátky a zkus to. Počkej, ty to nechápeš? Když budeš přeci takhle, normálně, tak máš furt jednu nohu na zemi, ne? Nemáš. Jak to, že ne? Pořád nemáš, to bys měl takhle. Abys měl jednu nohu furt na zemi. Ne, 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 ne. A víš co, jak to hodí do pokotiny zase, vole. Urvi mi to. Urvi to, dělej. Urvi to, nebo nikam nepůjdeme. To urvu těma hodinkama, vole.